Vítám vás u dalšího videa a dneska se nacházím na olympijský festival v Brně a dneska vás čeká ten slíbený stream, takže doufám, že se vám to bude líbit a odkaz na to, kde budu streamovat, vám dám do popisku videa a jestli vám to video bude líbit, tak odebírejte, sdílejte, lajkujte a já jdu teda na to, takže na chvilku se teda uvidíme a asi začneme hnedka od začátku, jinak toto je zadní vstup, kde se nachází ten nápis, což je vlastně brána 8 a já začnu od druhého vstupu a ukážu vám vlastně celý velet, co se nachází, plus vlastně mám jí vodiče vrtku. Mám samozřejmě sebou mapku, jestli ho najdu v kapsi, mám i mapu a ukážeme si to postupně. Máme na to jenom hodinu, takže musíme to opravdu rychle stihnout a doufám, že to stihneme a já teď se pustím do toho streamování, ještě mám nahrát tohle na YouTube a uvidíme se na druhé straně vlastně u tohle vstupu, se uvidíme, tady u tohle vstupu a já teda vyrážím, takže jo.